Dobrý den, já bych vás rád přivítal na dnešním operativu, na jeho 50. vydání, což je takové velké jubileum naše. Je to vlastně to nejvyšší, které jsem zatím v životě slavil, tak to slavím teď a tady s vámi. Ale myslím si, že jste přišli proto, protože dneska jsou také tady skvělí hosté, které já bych velmi rád přivítal. Ale ještě než se tak stane, tak vám musím připomenout, že jste měli možnost si vzít takové papírky a tušky, které tedy snad máte, protože budete mít možnost na naše hosty se jakkoliv dotázat prostřednictvím těch papírků. To bude třetí část dnešního setkání a ta první bude už rozhovor vedený mnou s naším prvním hostem, čestnou prezidentkou Českomoravské asociace podnikatelek a manažerek Olgou Girstlovou. Dobrý den. Dobrý den. Pojďte prosím ke mně. Tady je mikrofon, já vás tady vítám. Vy jste čestná prezidentka Českomoravské asociace podnikatelek a manažerek a zajímá mě v tomto ohledu, jestli skutečně je to organizace zapovězená mužům. Ne, my jsme přátelské a vstřícné. Aha. Ale ta asociace se týká teda pouze manažerek a podnikatelek. Asociace je soustředěna na podporu ženám podnikání zaměřením na podnikatelky i manažerky, protože ty životy se prolínají. Můžete začít jako podnikatelka a jste zároveň manažerka, anebo někdo je manažerka, začíná svou profesní dráhu a končí jako podnikatelka. Takže ty životní role se často prohazují. Aha, no a jak byste chtěla skončit vy? Jako podnikatelka nebo jako manažerka? No já jsem skončila jako člověk, který má nové poslání a to, že se věnuji mladým lidem z dětských domovů. Vy jste taky v některých rozhovorech uváděla ty úspěchy, úspěšné podnikající, dřívější tedy ty frekventanty těchto dětských domovů. Tak zajímá mě vlastně ta úspěšnost, pokud se to dá nějak jako vlastně říct, jestli je to spíše zázrak, když se stane takový úspěch, nebo je to čím dál to procento těchto úspěšných je čím dál tím vyšší? No správná otázka. Protože já se vlastně s celým týmem, protože jsme skupina, která se tomu věnuje, skupina vlastně podnikatelů, manažerů, lidí z biznisu, kteří jsou v seniorské pozici, věnujeme tomu projektu už 7 let. A ty první ročníky byly takové ty pilotní kručky, kdy jsme se učili chápat vlastně to prostředí mladých lidí z dětských domovů, sociálně slabých rodin, azylových domů. Toto je potřeba také pochopit, že oni mají jiné tempo pro tu svou práci. Ale dnes můžeme říct směle, že vlastně máme 45 absolventů z těchletních podnikatelských kempů, z nich třetina studuje vysokou školu a ostatní se uplatnili ve svých povoláních, řemeslech, takže to považujeme jako úspěch. A vidíme, že je velmi důležité jim tu pomocnou ruku na tom přechodu, kdy končí v dětském domově a přicházejí do profesního života, kdy potřebují najít bydlení a práci podat. Hmm. Co je ta podstatná motivace, která vlastně tyto frekventanty původní vlastně žene k nějaké trošku větší ambici? My jsme od počátku ten projekt cílili na skupinu 15 mladých lidí, protože jsme věděli ze své praxe předchozí, že když se chceme intenzivně věnovat ve vzdělávání nějaké skupině, aby to bylo interaktivní, mohli pracovat v týmech a ty informace střebávali v čase. Takže ta skupina 15-16 lidí je jako dobrá. Takže to byla jedna věc, kterou jsme... Jak ji vybíráte? No my máme, to je, hned odpovím, my máme celorepublikový výběr. To znamená, že jsme v kontaktu v současné době se 77 dětskými domovy, ono jich je v České republice více, a oni znají naši práci a my vlastně spouštíme proces už na podzim přihlášek, to znamená, že mladý člověk, který se chce přihlásit do našeho projektu Letní podnikatelský kemp, tak vyplní přihlášku, napíše motivační dopis, natočí motivační video, kde řekne, proč vlastně se chce přihlásit, co je jeho cílem a oni vlastně během celého týdne zpracovávají svůj projekt. Mě by zajímalo, jak ty kempy vypadají, protože jestli jsou skutečně někde mimo město nebo naopak vlastně se různě třeba cestuje po České republice a vy jste také říkala, že je to skupina 15 lidí vybraná ze 77 dětských
dětských domovů z celé republiky. A jestli je vlastně podstatné, jakým způsobem v těch dětských domovech se právě ti jejich obyvatelé dostanou k té informaci o tom kempu, protože taky může být některý pokrokovější, který vám lifruje spoustu lidí, vedet, je tam s nimi dobré vedení a samozřejmě na těch motivačních dopisech a na těch videích je to znát. A někde naopak, kde můžou být úplně stejně talentované děti nebo mladí lidé, kde ale samozřejmě to vedení není tak progresivní, tak vlastně to propadává takovým velmi hrubým sítem. Takže jestli i tohle se vám daří trošku mít přehled o tom, jak právě to vypadá v rámci celé republiky. Jako máte pravdu, ten váš postřeh je velice dobrý a my jsme proto udělali změnu v letošním roce, protože my se taky vyvíjíme. Všichni, co na tom kempu pracují, tak se učíme, pracujeme s těmi mladými, tak se posunujeme i my ve svých zkušenostech a znalostech. A protože na nás byly kladeny dotazy a přání, aby jsme uspokojili více těch mladých lidí z dětských domovů, tak jsme v letošním roce udělali pilotní projekt 6měsíční regionální podnikatelský kemp, kdy jsme ho udělali regionální pro Moravskoslezský kraj. Probíhalo to vlastně v Ostravě a tam se pracovalo vyloženě s mladými lidmi jenom z dětských domovů z těch regionů. Zase jsme měli 15 mladých lidí a musím se přiznat, že jsem neměla vůbec žádné očekávání v těch regionech. Jsem si říkala, kdo ví, jak to bude. A překvapilo mě, že z 15 mladých lidí 5 lidí získalo nominaci na kemp, to znamená 30%. Nicméně, pojďme ještě trošku odhlednout od této aktivity, které se věnujete a která má tady tyto skvělé výsledky, k tomu, že jsem se dočetl zajímavou věc, že v roce 1999 jste získala titul vedoucí podnikatelka světa. To je pravda. No, to nepochybně ano, ale co to znamená, kdo to vybírá? Protože to mi přijde, jako, že to je poměrně jako slušný okrsek, tedy, jo, v kterém jste získala to ocenění. Já bych řekla dobrý skóre. Dobrý skóre. Jedna vůči miliardám, tak pojďme si říct, jak se to podaří. Tak ve správný čas na správném místě, ale dobře. Ne, vysvětlím. My jsme vlastně v tu dobu vlastnili firmu Gitty, to byla IT a telekomunikační firma, která měla rychlý růst a vlastně se dostala na miliardu a byla to taková jako první, jedna z prvních úspěšných firem na trhu v tu dobu. A protože tady tento žebříček firem vlastně v tom středoevropském, někde i východoevropském, jak oni to nazývali, sektoru sledovala je americké takové určité společnosti, které se věnovaly tady těm oceněním, tak ta společnost Star Group, která to ocenění dělala, tak vlastně vybrala firmu Gitty jako rychle rostoucí českou firmu a díky tomu jsem vlastně dostala tu nominaci mezi 50 nejlepších podnikatelek světa v Monaku. Je to tedy ta společnost, která začala vyrábět, řekněme, stavební materiály z tetrapakových obalů? Je to toto? Ne, ne, ne. To my jsme tu firmu Gitty prodali a pak jsme měli trochu peněz a i času. Jo. Tak jsme se rozhodli projektovým způsobem. A, no, to je důležité, protože když jdete přes dotace, tak vás to zdržuje. A to my jsme vynechali. Takže my jsme opravdu postavili projektový tým a během, dá se říct, půl roku, protože jsme hrozně chtěli. A když něco chcete a máte z toho radost a máte dobrý lidi kolem sebe, tak je to ta práce pro vás jako takový prožitek, zábava. Takže my jsme to fakt jako dokázali, soutěžili jsme a postavili jsme novou vlastně stavební desku, vytvořili jsme ji. A tam se musí splnit strašně moc podmínek ve stavebnictví z hlediska bezpečnosti. Takže to byly takové překážky, které jsme museli překonávat. A řekněte mi, kdo s tím přijde s takovým nápadem? Vy jako sedíte v kuchyni prostě nad džusem a teďka si říkáte, tady už je po čtvrtý v týdnu plná popelnice tady těch obalů, navíc to nikdo nestlačuje, takže vlastně jako 90% popelnice je vlastně, je vlastně vzduch, že jo, v těch krabicích. No. Tak jako tak nešlo by z toho teda něco vytvořit stavební desku, materiál. No a jako to jako, kdo z vás to tam mlel? Vy nebo manžel? A teďka jste zkoušeli nějaký epoxidový lepidla do toho dávat? Nebo jak se tohle jako stane? My jsme dobrá dvojka. A fakt je ten, že zrovna se pronikly dva světy. Dobře, já jsem byla v 2008 na pozvání Eisenhower Fellowship program ve Spojených státech na přední americké univerzity na oblast podnikání a já jsem si tam dala ekologii, tehdy jakože mě to zajímalo a manžel se zase vždycky věnoval novým technologiím a zjistil, že vlastně Tetra Pak byl osvícený už tu dobu, 2008, a vlastně podporoval recyklaci.
Jo. Takže vznikl průnik informací a když já jsem se vrátila z Ameriky zpátky do Česka, tak jsme o tom hovořili a věděli jsme, že tady je volné místo, jo, protože my nejsme rádi s Valentinem tam, kde je plno. Vy jste tedy v pravou chvíli začali vytvářet tento materiál, ten se tedy osvědčil, staví ano. se z něj. My jsme tak byli jaký pionýři, protože my, když jsme s ním začínali s manželem, tak vlastně my jsme měli vizi z toho stavět domy, protože to je vlastně náhrada OSB desky. Jo? A má to fakt dobré technické parametry. Takže my jsme měli spíš vizi dělat nízkoenergetické pasivní domy a my se bavíme o roce 2010, teď jsme 22. Jo? Ano, to je 12 let potom. No, takže my jsme už tehdy to vnímali takto, že tady je ten potenciál. Ale v současné době je ta deska nejvíce využívaná, má nový název, má název Packwall, jo, protože se všecko jako branduje už na světové trhy. Uh-huh. Packwall? Packwall, uh-huh. ano. A tato deska vlastně se více méně využívá více než na jako izolace na střechách, protože ve Spojených státech, kde se vyrábí, tak to hlavně využívají na izolace těch střech. Uh-huh. A jak je drahá taková deska ve srovnání s OSB deskou? Tak dneska je cenově dobrá, protože dřevo je čím dál dražší, jo, takže a zase vám tam stoupají stupy energií. Mm-hmm. Ale pořád je to výhodné. Vy jste samozřejmě také příznivkyní startupů. Je tady něco v Čechách, co si říkáte, tak to se skutečně povedlo, protože pravděpodobně to taky sledujete. Co se tak jako povedlo, tomu držím palce, možná nám někdo trochu vypálil rybník? Ne, tak já to tak nevnímám o vypálení rybníku, jo? Protože tady se povedlo hodně startupů. Já třeba mám ráda Ysoft, jo? Protože ten vznikl v Brně. Nevím, co je. To jsou vlastně tiskárny, úsporná řešení pro tiskárny Václav Muchna. Jo? Potom mám ráda Průšu 3D tiskárny, to považuji za velký úspěch. A abych se vám přiznala, já jsem trošku tento svět teď opustila, i když to tak jako by the way sleduju. A kde jste teďka, v jakém světě? No já jenom vyloženě dělám ty kempy, protože já to taky vnímám jako světový produkt. My si málo vážíme věcí, které v Česku vznikají, protože my jsme vlastně fakt ta parta lidí, co kolem toho je, vytvořili vzdělávací program, který vychází z trvalých hodnot Tomáše Jana Antonína Batě. Mm-hmm. A prostě to jsou fungující principy, no tak proč s nimi nepracovat a nedostat to do vzdělávacího systému? Mm-hmm. A tím se teďka bavíme. A to je vlastně také startup. Řekněte mi teď ještě, pokud můžeme vás nazvat v určitém smyslu vizionářkou celou dobu, co podnikáte tedy, tak jestli je tady něco, kromě těch kempů, co jste si teď tak říkala, no tak možná ještě se budu kempům věnovat pár roků, ale ještě tak možná ještě si k tomu něco přiberu. Je tady někde nějaká, jak jste říkala, že když se někde vytvoří nějaký prostor, tak je potřeba ho zaplnit, tak jak vám se to podařilo mnohokrát. Tak jaký tady ještě cítíte? Tak jako vidíme tady nějaký příležitost. No tak povězte mi, já na tohle to mám strašně špatný zrak. Tak, no tak já třeba fandím jednomu člověku tady z České republiky, který byl také u nás na kempu, ale to nesouvisí s tím, že by byl tam jako absolvent. On nám tam přijel přednášet do nových technologií v zemědělství. A mi se na tom líbí, že je to česká technologie, je to český čtyřicátník už dneska. Mm-hmm. A vytvořil vlastně autonomní farmu, akvaponickou, kontejnerovou, modulární. To znamená, že vlastně tam je kombinace chovu ryb a pěstování rostlin, ale tam tím, že je to modulární farma, tak on vlastně v těch kontejnerech může pěstovat jakýkoliv typ zeleniny, nebo houby, nebo cokoliv, jo, bylinky. A já si myslím, že třeba takový koncept těchto farem jako doplněk k farmářům by nemuselo být špatné, protože by to pro ty komunity tvořilo vlastně tu čerstvou potravinu. Jo. Mm. Tak tomu fandím, ale nemá to moc jednoduché, protože všechno je o ekonomice. A dneska mu ta ekonomika asi nebude nahrávat z hlediska energie. No. Pojďme ještě teďka zpátky obloukem k tématu, který už jsem zde načal, nepříliš úspěšně, a sice s vaším nezájmem o vstup do politiky. Nicméně teď nás čekají tedy v příštím roce prezidentské volby. Máte pocit, že je na čase, aby byla v naší zemi případně prezidentka? Cítíte v tom nějaký velký výrazný rozdíl oproti prezidentu? Odpovím takto. Určitě bych byla potěšena, kdyby byla moudrá, vzdělaná žena, akceschopná, zodpovědná, zvolená prezidentkou, protože prezident je člověk, který má velkou osobní zodpovědnost a velkou zodpovědnost za společnost. To znamená, je potřeba, aby to byl vyzrálý člověk
a aby měl znalosti, aby to byl člověk vzdělaný a měl i strategické myšlení a schopnost diplomatické komunikace. To znamená, je mnoho nároků na tuto osobnost. Vidíte mezi těmi kandidátkami takovou, která by splňovala? Já bych si v tuto chvíli nechala ten pozorovací talent, protože má málo navnímáno, ale řekla jsem vám, jak bych si principiálně představovala prezidenta. Mm-hmm. Dobrá, ještě mě zajímá jedna věc, a sice jako prezidentka, vedoucí podnikatelka světa, tak jakým způsobem jste vy se starala o to, aby byly rovná ohodnocení třeba ve společnostech, v kterých jste pracovala vy a jakým způsobem vnímáte to, že to v České republice je pořád ještě dost velký rozdíl na stejných pozicích v ohodnocení žen a mužů. Nedráždí vás to? Tak záleží, v jakém jako podnikatelském světě žijete, jo? Protože něco jiného je korporát a něco jiného je, když vlastníte svou vlastní společnost. Jo? A vzhledem k tomu, že my jsme vždycky uplatňovali odměňovací motivační systém založený na spoluúčasti, to znamená na výsledku práce, to znamená byl fix a bonus, takže tam ta spravedlnost jako přiměřeně vznikala, protože já opravdu vyznávám ty 4 principy Baťa. A to je vlastně, že lidé spolu spolupracují a jsou spolu zodpovědní, protože chcete na první dobrou od něho kvalitní práci. A potom vlastně vzniká ten princip spoluúčasti, protože jsou výsledky do plusu i do minusu a umět unést i tu ztrátu a prostě se tomu postavit čelem. Tak to také každý neumí, ale to jsme v našich společnostech vyžadovali. A potom vzniká spolupodnikání. A my jsme měli GITI rozdělenou na takové určité podnikatelské jednotky, která měla ve vedení své manažery, 3členné týmy. Vždycky to byl obchod, produkt, realizace. A oni byli zodpovědní za ten hospodářský výsledek, který my jsme si vlastně vyjednali. Takže oni vlastně věděli, naši manažeři, na co si mohou dopředu dosáhnout. A v tom si myslím, že je ta spravedlnost, protože když dáte těm lidem tu možnost, ten cíl, tak oni to zvládnou, jo? Oni si poradí. A v tom případě to nebylo rozděleno mezi muže a ženy, protože pracovali týmově. Ale musím říct, že si uvědomuji, že ženy, protože já mám sama dcery, 3, a mají tam ty bariéry vstupu do té profesní kariéry s tím, že mají malé děti. A dcery se rozhodly dát prioritu dětem, takže pracují teda. Třeba nejstarší dcera pracuje ve vysoké manažerské pozici, ale pracuje na zkrácený úvazek, to znamená, že musí teda udělat tu práci v tom objemu, co se vyžaduje, dané její pozici, ale prostě chce být s těma dětma. No. Takže to je ta volba té ženy a je potřeba na to nahlížet, i aby ta společnost začala oceňovat ty mámy, protože bez toho, když mámy nebudou v pohodě, nebudou tátové v pohodě a nebude v pohodě ani společnost. Tak se říká, šťastná žena dělá šťastné své okolí. No a šťastný muž? No ten bych měl hledat šťastnou ženu, ne? No, tady se dostáváme do nějakého podivného pohybu v kruhu, tedy, no. Který nevím, kde startuje a kde končí, ale tak snad se nějakým způsobem mě vyznat dá. Zdá se, že se mě vyznáte vy, náš první host, čestná prezidentka Českomoravské asociace podnikatelek a manažerek Olga Girstlová. Děkuji moc. Já také děkuji. Zůstaňte zde, k vám přisedne host číslo 2. Ještě připomínám, jakékoliv dotazy, které byste na paní Olgu měli, tak samozřejmě už teď můžete psát na své lístečky a k něm připsat další, které vzniknou našemu druhému hostu Martinu Veselovskému. Dobrý den. Dobrý den. Martine, vítejte. Dobrý den. Dobrý den. Tak asi můžu zmínit akorát to, což je zajímavá informace, že se tedy současné vaší novinářské profesi v rámci DVTV věnujete už od roku 2014, což je 8. Ano. Rokem. Je to informace správná, ano, nebo ano. Už to mentálně začalo mnohem dřív? Ne, začalo to mentálně přesně na jaře 2014. Dobře, no vy jste musel za tu dobu udělat, už v roce 2000 jsem četl nějaký souhrn přes 4000 rozhovorů, čili za ty dva další k tomu přibylo ještě několik, nevím, kolik jich tak na rok úhrnem vychází. Tisícovka to asi bude. Takže 5000 rozhovorů, jo? To je strašný. Asi, víc, no. Ještě víc? Asi jo. No jak se cítíte? Skvěle. Skvěle, jo? Mám velkou praxi.
No tomu rozumím, ale já teda musím říct, že po 5000 rozhovorech já bych si připadal, že teda opravdu už mě nikdo nemůže překvapit. Jak si vlastně člověk vašeho typu udržuje tu zvídavost, se kterou přistupuje k dalším hostům, některým dokonce po několikáté, když je máte na rozhovory, tak není tady přece jenom nějaká droga, kterou berete, která je potřebná k tomu, aby vlastně tady tahle ta bdělost neustále trvala? A tou drogou samozřejmě může být cokoliv. Drogu neberu, a mně to funguje samo. Uh-huh. Takže jsem pořád zvědavej. Uh-huh. A je to i pro mě samotného zajímavý, jakože to pořád funguje. Někdy ne, samozřejmě, ale od toho je potom ta dlouhá praxe, abyste to případně urval nějakou machou, uh-huh. Což se neděje zas tak často, naštěstí. Rozumím. No nicméně přesto vy máte asi už teda díky těmto zhruba 5000 rozhovorům určitý přehled o tom, vlastně, co se u nás jako tady ve společnosti, v jakých proudech, v různých vlnách děje. Tak máte pocit, že už jste tu naši společnost, ten 10milionový stát vlastně obsáhl tak nějak kompletně? Nebo ještě to chce třeba pár roků praxe? Já... Jinými slovy, nemáte pocit, že už jste dělal rozhovor opravdu s každým? Ne, to rozhodně ne. Ne? Ne. Kdysi dávno, jako když jsem začínal dělat rozhovory, tak jsem měl takový pocit, pane bože, jako přijede tenhle ten týden a už nebude koho pozvat, nebude s kým mluvit, protože už jsem s veškerýma sedmi, který mě napadli, jako mluvil a tím končím. Uh-huh. Tak to se nestalo nikdy. Uh-huh. Je tady ohromná spousta zajímavých lidí, se kterými je dobrý mluvit. A no, to je vlastně všechno. To je vlastně všechno, co se na to dá říct. Takže máte pocit, že opravdu tato společnost generuje neustále množství dalších lidí pro rozhovor. Ano, a úžasných lidí vedle jako nějaké části ne úplně úžasných lidí jako a jako jak by se dala třeba nějak konkretizovat ta skupina těch ne úplně úžasných lidí? Co to jsou za lidi? Kde se berou? Kde se berou? A proč s nima děláte rozhovory? Přesně tak. No, já jsem teď sám sebe zahnal do pasti, což se mi stává často, proto mě kolegové, když jsou kolem mě, nenechávají úplně mluvit, jako takhle na veřejnosti, naštěstí, ale já jsem vlastně chtěl říct, že se často stává, jako, že máte pocit, že ne úplně dobří lidé jsou někteří politici, ale to vlastně pramení z toho, že když prostě budeme mluvit spolu nebo spolu, tak jako tam není ten aspekt té veřejné funkce. Nebo, ale mám taky spoustu negativních vlastností. To je v pořádku. Jo. To je celý v pořádku. Já můžu říct klidně o sobě, jsem trochu svině. Dokud to nezačnete uplatňovat na mě, anebo za to nebudete placený veřejnýma penězma, tak je to za mě jako v cajku, je to vaše osobní věc. No a jaký negativní vlastnosti máte vy? Já jsem línej. Jo? Jo, to se pozná strašně, já vás vůbec nevidím skoro ve veřejném prostoru. No, to znamená co tedy ve vaší práci? Že necháváte spoustu věcí příprav na, na ty rozhovory na někom jiném? No, to je hrozně lákavá věc, protože do doby, než jsem pracoval jenom v rozhlase a v televizi, tak tam jsou, nebo tehdy byla rešeršní oddělení, která jako rešerše dělala ve smyslu, jako že se prostě vytisklo 25 papírů z četky a to se považovalo za rešerši. To není, to je jenom vlastně spousta to je, materiálu. To je 25 papírů vytištěných z četky, to není ano, nic. Jako, to není rešerše. Prostě, to není rešerše. No a my jsme si ten systém vyrobili takový, aby vlastně jste dokázal, teď se vracím k Baťovi, abyste v dobrém ty rozhovory dokázal ve vysoké kvalitě sekat jako Baťa cvičky, tak tomu potřebujete prostě, jako to nemůžu dělat celý já, protože budu za týden mrtvej. Mm-hmm. To jsem právě na to narážel vlastně těmi předchozími otázkami, jak to, že ještě žijete? Protože právě máme ten jako podpůrný tým, který pro nás nějakým způsobem pracuje a je hrozně lákavý, protože čím oni jsou lepší, tím menší mě dává práci potom na těch rozhovorech pracovat. Mm-hmm. Takže já vlastně se někdy sám sebe jako bičuju, jako třeba dneska, tím, že jim říkám, tohle to mi nepřipravujte, to
si udělám celý já a musím přelouskat 600-stránkovou knihu od pana Pernese, historika, prostě a udělat o tom rozhovor jako sám, abych vlastně nestratil ten skill, který já potřebuju. Mm-hmm. Takže ta lenost je v tom, že hrozně rád, vlastně mě hrozně láká to nechat na našich koeditorech, aby mi to prostě jako připravili, protože oni to připraví tak, že kdybych nechtěl, tak na to skoro nemusím šáhnout a můžu jít a takhle to jako na první dobrou udělat. Měli jste samozřejmě těžké soupeře v některých dílech vašich rozhovorů. Jeden z nejtěžších byl například mluvčí prezidenta. Tak jak se pracuje s takovým člověkem, který opravdu jako si mele svou a neodpovídá, přestože je to jeho profese, mluvčí prezident? Prezidenta. Takhle paradoxně s Jiřím Ovčáčkem to nebyla těžká práce. Hmm. To musím říct, že třeba s Markem Prchalem to bylo daleko zajímavější. I když ten na konci přišel s takovým velkým vyznáním, to vás možná trošku zaskočilo? No, takhle. Jiří Ovčáček ve všech svých rozhovorech vlastně jako jede sledovatelnou linku. Uh-huh. Že jako máte pocit, že tam někdo sedí, úplně jako odpovídá trochu jako zvláštně, můžete si cokoliv myslet jako o tom, jako co říká a jestli by náhodou jako mluvčí prezidenta neměl říkat trošku ty věci jiná. Ale pokud tam sedí někdo, jako je bývalý poslanec Volný, anebo třeba Marek Prchal, tak tam jste jako moderátor trochu v háji, protože jako tím, že někdo přijde na rozhovor, tak se, pokud to teda nemá být úplně komický formát, jako předpokládá, že se ty dva plus minus poslouchají a že třeba místy na sebe zareagujou nebo vzniká dialog. Tak. A oni dva zrovna, teď myslím pana Prchala a pana Volného, jako tohle destruujou od samého počátku. Mm-hmm. A musím říct, že vlastně na to já nemám úplně jako dovednost, jak se s tím poprat. Jak v takovéhle situaci přežíváte? Vy tam máte samozřejmě záchranné sluchátko v uchu, že jo, to už si každý všimnul toho, no je to samozřejmě trošku vidět. Tam máte sluchátko no Macháše jako Bestové, tak by mě to zajímalo, kdo vám tam co povídá. To bohužel není sluchátko Macháše Bestové, to by bylo krásný. Sluchátko by řekl, ale prosím, jistě. No jistě, no jistě. Klidně do zoo, pane Volný. Ale přesně. Přesně. Tomu rozumím, ale takže když vám ani sluchátko neporadí, tak a teďka to je taky šílený, já bych teda opravdu, jakým způsobem, co vám tam šeptají do toho sluchátka? Já bych teda opravdu, kdyby mě teďka někdo něco šeptal do sluchátka, tak já bych ho šláp. To sluchátko je pro jako obtížnější rozhovory na přípravu, kdy vlastně jako moderátor musíte mít v hlavě naraz nahulákanou velkou spoustu věcí, o kterých za normálních okolností úplně moc nevíte. Mm-hmm. A očekává se, že to třeba bude emočně vypjatější, tak je velká šance u toho moderátora, že se do toho ponoří tak, že vlastně ztratíte trošku ten nadhled. Takže vy tam toho editora na tom uchu máte proto, aby vám řekl, ještě si zapomněl na tohle. A nebo když zapomenete, že tři otázky předtím vám řekl, že ten stůl je takovejhle a teď najednou tvrdí, že je černej, tak on vám jako jenom brnkne, nezapomeň, že říkal tohle. Jo, takže tam není psycholog Martine Kli, to bude dobrý. Máte tam také poměrně menší množství zahraničních hostů, kteří se tam občas při různých příležitostech objevují. Kde je ta bariéra pro to, aby jsme, protože vlastně se říká, že tady Česká republika je vlastně při své velikosti a malosti zahleděná velmi sama do sebe. Nemáme tady vlastně úplně velký zájem o tom, co se děje v Evropě ve vedlejších státech. Je to zkrátka smutek z chybějících souvislostí. Není tohle to velký úkol a výzva DVTV vlastně třeba tohle to nějakým způsobem vlastně přinést při vyčerpání současných českých hostů? Bylo by to moc hezké, akorát když si to takhle sepíšu náklady na ten daný jeden rozhovor pod sebe a sečtu to, tak na každý ten rozhovor budu muset doplácet. A tam by to přestává dávat smysl. No, ale tak třeba bude někdo ochotnej se s váma sejít vlastně tak, jak jste to dělali třeba během pandemie onlineově? Ne, vy mi nerozumíte. Překlad toho pořízení titulků v jiném jazyce a je vlastně něco, co jako ty náklady zvyšuje. To tedy doplácíme na to, že jsme malé teritorium jazykové. Ale tak zajímá mě, jestli zkrátka tohle to není ambice, která možná třeba do budoucna by vás jako zajímala. Protože to je podle mě něco, co tady, když jsme se tady bavili o těch dírách na trhu, tak to je podle mě něco, co tady teda úplně jako brutálně chybí. Vlastně nějaký ten celoevropský kontext.
No, souhlasím. Jdeme na to jemně obklikou. Podporujeme kolegy ze serveru Voxpot, který se prostě kolem kolegy Boháče prostě zaobírají jako zejména zahraniční politiku a přesně jako vycházejí z tohohle, že přinášejí ta témata sem jako do té kotliny, ale jako pro nás, pardon, já teď počítám jenom, děláme nějakých 60-70 rozhovorů měsíčně, jestli dobře počítám, tak kdyby polovina z nich měly být zahraniční, třetinka. No, tak se vám vlastně jako relativně prudce zvyšují náklady a s největší pravděpodobností se vám relativně prudce bude snižovat sledovanost. No nicméně, teď se dostáváme k tomuhle tomu, že vlastně v určitých obdobích jsou vlastně na všech různých internetových serverech rozhovory se stejnými lidmi. Čili vlastně se jedná tak trochu o klony podobných ambicí. Jakým způsobem to dělat tak, aby tohleto nevznikalo a taky, abyste třeba přinášeli právě a vytahovali ze společnosti lidi, kteří vlastně na těch ostatních televizích v tu samou chvíli nejsou? Jako tomuhle se dá dost těžko vyhnout a moje další poznámka k tomu je ta, že my jsme do veřejného prostoru přivedli jako velkou spoustu lidí, kteří předtím nikde nebyli. Protože prostě máme jednu kolegyni, která vlastně celých těch 8 let nedělá skoro nic jiného, než kromě jiných věcí přináší neznámé lidi, o kterých nám tvrdí, že budou skvělí. Což se daří? No, někdy ne, ale to je jako... To je risk, že prostě do toho jdete a tak dále. Nicméně vy jste dělali v minulém roce takový seriál Česko hledá prezidentku, trošku jsme to tady dneska načli. Tak máte pocit, že tady jsou kandidátky, které by mohly se dostat na hrad? V té otázce jsou dvě věci. Jestli na to mají schopnosti a druhá věc, jestli jsou volitelné. Zvolitelné. Jenom musím říct, že to byl jako jeden pořad se časopisem Heroin. Oni myslím, fér je zmíně, protože oni byli autory té myšlenky vůbec tu konferenci udělat. Jako takhle, samozřejmě, že tady jsou. A je úplně, já se moc omlouvám, já to sám nemám rád, ale řeknu to, přesto teď můžu dovolit, je jako absurdní se ptát, jestli na to mají. Jako. No, není to absurdní, protože no. Ten příběh, vlastně, který dovede i prezidentské kandidáty k tomu, že se nakonec stanou tím úřadem, je vlastně velice klikatá cesta a opravdu velice zvláštní a plná jako nějakých, řekněme, atributů, které já neznám. Jo? A ta otázka směřovala tímto způsobem, protože prostě vidíme, že na Slovensku, kde máme pocit, že je to mnohem mačovitější společnost, prezidentka je a velmi úspěšná. Samozřejmě tady česká společnost i Slovensku také zůsta závidí, včetně mě, ale zároveň prostě je to kombinace mnoha faktorů nějakého osobního příběhu, způsobu prostě nějakého hypu v pravou chvíli, tak jak jsme to viděli například u Karla Schwarzenberga, který se opravdu těžko předpokládá a to všechno je obsaženo v té otázce, jestli si myslíte, že tady skutečně tyhle ty všechny věci je možné dát v rámci nějakých kandidátek dohromady? Já bych... Ondřej, já se hrozně omlouvám. Já to fakt nenávidím z druhé strany, ale prostě tak... Jo. Kdybych tu otázku kladl já, tak bych ji vlastně se snažil položit, jako jestli je tu žena, která je natolik motivovaná, že tímhle s tím vším, co vy jste popisoval, bude chtít projít. Protože z mý zkušenosti ze dvou přímých voleb je to, jako kromě peněz a jako x dalších prostě kritérií, je tím jedním z nejhlavnějších, jako ta vůle, ta jako šílená vůle to dát, protože vlastně jako viděl jsem je, při první volbě jsem je viděl vlastně všechny zblízka, jako úplně při tom, jak to dělali. Při druhé o něco zdál, ale vlastně taky. A to, co vlastně jako ze sebe vyzařovali Zeman, Schwarzenberg, a tím skončím, tak byla vlastně jako ohromná vůle to prostě urvat. A s tím souviselo prostě mít skvělý týmy, vynaložit ohromné peníze, jít u jednoho z nich do podpásových argumentů vlastně, jako udělat vlastně pro to úplně všechno. A ti ostatní to vlastně moc nechtěli. A to, co jste vy teďka popsal, máte pocit, že toto splňovala slovenská prezidentka?
Já mám zvláštní pocit, že tam je to prostě nějaký jiný příběh. Co to je za příběh? Nevím, já jsem od mnoha Slováků slyšel, že to je vlastně jako, jak kdyby to byl nějaký jako očistný mechanismus, nebo jako očistná volba po tom všem, co si tam nasekávají znovu a znovu při volbách do Slovenské národní rady. Ale Je to domněnka, ale jako pro mě osobně vlastně u prezidentské volby v Česku je hlavní ta jako úplně zvířecí vůle to prostě dát. Nesplňuje právě tady tuhletu buldočí sílu naše bývalá ministryně financí? Alena Schillerová? To nevím, chce být prezidentkou? Já nevím, myslím, že ne, ale není to ten typ toho buldočího vlastně, té schopnosti vlastně tak nějak jako nadřeň? Já nevím. Já jako opravdu nevím. Já vlastně. Se vás teďka ptám na pocit. Je to něco, co vlastně málo kdy z těch rozhovorů u vás je cítit a je to něco, v čem já cítím velkou poptávku? No, ale není mojí roli, abych říkal svoje názory. To není, ale tady to, jo. Ne, to není tak úplně pravda, protože mě to potom komplikuje práci. To je samozřejmě jasný a teď jde o to, jestli si chcete zkomplikovat nebo ne. Ne. Nechcete. No, není to alibismus? No není, protože jako rozhovory, které dělám já, jsou rozhovory o věci. To není, jdu se pohádat s názorem nějakého Veselovského do studia. Mm-hmm. Můj názor je irrelevantní. Já, když tam prostě proti mě bude sedět paní Juchová-Trlicová, tak já budu hrát proti stranu prostě liberálně naladěného, zeleného, jako městského floutka. A když tam bude sedět prostě Matěj Stropnický, tak já budu hrát prostě konzervativního 50-letýho jako mírnýho homofoba. Václava Klause mladšího. Tam jsme se netrefili jenom v tom věku, ale... Já myslím, že i tak jsme se trefili, ne? Jo, trefili, ale právě jste si zkomplikoval práci. Já děkuji Olze Girstlové a Martinu Veselovskému za to, že jste dneska přišli. Díky moc.